tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Paulí tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldům. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčnej k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franku, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli v něco hůř. Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. A je to, a ani to nebolelo. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. To skoro vypadá na zajímavý večer. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, jo, mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž.
Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných, proflamovali jsme s Paulim. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatraceně jiný. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze! Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad, a sám se ještě dneska nepostaví na nohy! Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome, a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece... Tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že do životí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to napěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Bifa z čínský čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potlouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a Ralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co jsi to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Promiň, Tome, ale mám moc práce. Tak co, Ralfe, co pro mě dneska máš? Ahoj, Tome, mám tu jeden novej bourák. Je ještě o maličko lepší než V8. Má 80 koní. Docela dobrá mašinka. Malinko změnili zámky, ale když člověk ví, jak na to, tak je to hračka. Je to.
Konečně. Mám hrát jako vlk. Je, Done Salieri, vítám vás, to jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Done. Pochvala od labužníka jako vy mě vždycky potěší. Ale prosím tě, copak já jsem za labužníka? Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Dáte si ještě něco, Done? Mám tu výborné Chianti. Opravdu? No tak to jsem s ním, Pepe. Hned to bude, pane. I have an excellent Chianti. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vaří hůř než Pepe. Co to má k čertu znamenat? Takhle mi překazit oběd. Morello asi nemá co dělat. Tak ti mohli počkat, až ochutnám to víno. Burani. Hoď mu tam dáreček, Joe. Třeba ho vykouříme. Pracovat pro vás je velice zajímavé, pane. Cože? Vůbec tě neslyším, byla to hrozná pecka. Ano, pane. Tome, vypadá to, že tudy sebe nedostaneme. Zkusím naběhnout někudy zadem a já se je pokusím zabavit. Ano, pane. Ahoj. Prej máš pro mě nějaký zázrak, Vincenzo. Budeš asi potřebovat zamířit na velkou dálku, tak jsem na to hledal nejlepší zbraň. Vojáci zkoušejí namontovat na klasické pušky optiku, podobně jako na lovecké. Sehnal jsem pušku Mosin Nagant. Vyráběla se u nás pro Rusy, který ji upravovali na odstřelovačku. Ještě to je dost dobrá a přesná zbraň. Vypadá to zajímavě. Doufám, že to bude i fungovat. Na tome, tady si ještě vem nějakou pořádnou pistoli. Člověk nikdy neví, koho potká. To je velká pravda. Díky. Ahoj, tu Tome, mám pro tebe tohle. Je to solidní, prostorný a bytelný auto. Myslím, že se ti bude líbit. No, dostaneš se do něj úplně jednoduše. Děkuju ti, Rolfe. Hejbej se, parchante! A do prdele. Překvapení! Nehledal jsi u Paulího náhodou tohle? Co to má znamenat, Same? Myslel jsem, že to budeme sami. Situace se změnila, Tome. Musel jsem se rozhodnout, na čí stranu se postavím.
A promiň mi to, ale postavit se na tvoji stranu, to by byla skoro sebevražda. Takhle to bude jenom vražda. Takže Paulího si zabil ty? No, spíš jsem mu jen zprostředkoval smrt. Stejně jako to udělám v tvém případě. Jak dneska sršíš vtipem, tak tě ještě neznám. To víš, mám dobrou náladu. Věci pěkně vycházejí, našel jsem balík peněz. Aha, zabíjení kamarádu je asi velká zábava. Mám chuť to taky zkusit. Není to špatné, ale ty už to asi nestihneš. Nikdy není pozdě začít. Ty už v sobě nemáš ani kousek cti? Čest je irrelevantní. Tohle je obchod. A vy jste významně porušili jeho nepsaná pravidla. Ty dokonce několikrát, Tome. Možná, že cítím nějakou lítost, ale ta do obchodu nepatří. Zatím jsem si nevšiml, že bych rodině čímkoliv způsobil problémy. Opravdu? Ty jsi dělal, co jsi chtěl, Tome. Nezabil jsi Franka, nechal jsi jít tu děvku a pak ta banka. Ty si nesmíš dělat, na co pomyslíš, protože nic nevíš. Nechápeš celkové důsledky svých činů. Myslet má Don. Ty jsi nikdy nebyl velký myslitel, takže ty to asi potřebuješ. Já mám ale i vlastní pocity a vlastní názory. Názor Dona Salieriho je, že kvůli tvým pocitům nepůjde na starý kolena sedět do kriminálu. A já se s tímhle názorem plně ztotožňuju. Don Salieri tě měl opravdu rád, Tome. A já docela taky. Ale pobrečíme si spolu až na pohřbu. Jsi chudák, Same. Lituju tě. Ale jsem živej. Škoda, že už si těch peněz neužiješ. Ale neboj se, něco z toho dáme Sáře. Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ní postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. Zbohem, Tome. Jsem rád, že jsem tě poznal. Postarejte se o něho, chlapci. A ať se moc netrápí, je to můj přítel. Vypadá to, že si svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome! Všechno není tak, jak to vypadá, Same. Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Málem jsme všichni zařvali kvůli těm blbým doutníkům. Ale to, že celá ta riskantní akce je kvůli zásilce diamantů ukrytých mezi doutníkama, to už si Don nechal pro sebe. A to jen proto, aby nám nemusel vyplatit tak vysoký podíl. Tak si chtěl Pauli trochu přivydělat, když zjistil, že nás Salieri podvádí. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. A to je daleko horší, Tome. Jak vůbec víš, že jsem Franka nezabil? Za všechno může ta děvka, co si nechal běžet. Ty jsi úplný lidumil. Nedávno se vrátila do města a my jsme ji náhodou našli. Do prdele. To víš, nemůžeš se spolíhat na slovo ženský. I když chápu, že to není jednoduchý zabít přítelkyni svojí ženy, musel jsem to udělat za tebe. Taky mě prosila a brečela. No a jak jsme zjistili, že na tebe není spoleh, trochu jsme si tě proklepli a přišli jsme na Franka. Same, opravdu si myslíš, že to všechno musí skončit takhle? Ještě máme šanci. Teď už není cesty zpět, Tome. Je mi líto.